Questo è mega spreader, camo, questo è mega rubrica, perché mega no? spreader. Di che cosa vuoi? Ah! Oh, tam vás to je úplně automátně. Úplně mega. Takže zdravíčko lidi, vítáme vás u novýho videa, dneska je tady se mnou Kifík. Zdravím vás lidi. Budeme dneska točit 24 hodin rozhodování o našem životě, co jste nám napsali na Instagram, konkrétně na můj, budeme dneska dělat, takže let's go. Těší se Kife? Strašně moc lidi, moc se těším. Jo? Dali jsme otázky na Instagram, počkáme pár minut a vyrazíme potom do éteru. No a Kife, ty jsi začal natáčet tady na svůj vlastní YouTube. Je to tak a teďka tam mám nový video z Egypta, takže musíte se na to podívat, protože prostě... Už sedíme v autě a jako první věc, co jste nám napsali, tak je běžte do Vaňkovky a dejte si sushi. Jsou tam teda fakt crazy věci, takže doporučuji se koukat do konce. Kiv má dobrou náladu, takže říká, že bude dělat všechny sociální experimenty, že se na to úplně ultra těší. No tak já jsem řekl právě opak. Ne, ty jsi řekl, že dneska budeme dělat hroty. Ne, to jsem neřekl, já jsem řekl, že jsem ani neřekl nic. On zase kecá a říkal, že tady bude nejvíc nabitý content tady v tomhle videu, který jsme kdy udělali. Takže dneska jedeme bomby, takže pokud tady nemáš odběr, dole máš červený tlačítko a zvoneček, dej ho tam, like a máš tam tagnutýho Kifa, jeho nový kanál, takže odebírej. A my teď jdeme do Vaňkovky. Tak jo, momentálně už jsme na garáži k Vaňkovky a potom je tam další úkol, že se máme dát kámen, nůžky, papír. Teď o to, kdo koho pozve na McDonald's. Ne. Počkej. Co děláš? To uvidíte. Prostě jsme fešáci. Vím přesně místo, kde si dávám sushi. Tady uprostřed, ne? Jo. Tak jo, Kife, co jsme si dali? Dali jsme si dvakrát avokádo makry. OK, takže tohle je dobrý úkol ještě. Jo, to je dobrý úkol ještě, ale uvidíme, co tam bude dál, takže. Začínáme tak trošku zlehka, pak začne něco peprnějšího. Kif tady bude lítat se sociálníma experimentama ve Vaňkovce. Těším se lidi. Dobrou chuť? Dobře taky, jdeme tady snout. 10/10. Musím taky ochutnat. Dobroty. Tak, máme dojezený a teď si dáme kámenušky, papír teď o to, kdo koho pozve na McDonald's. Let's go. Vyvolávám divokou kartu. Víš, že se mnou vždycky prohraješ. Jdeme na to. Kámen, nůžky, papír, teď. Divoká karta funguje. Ale hrám na tři. OK, koně. Kámen, nůžky, papír, teď. Já jsem mega swagger, kámo. Já jsem mega dobrý, mega jednou. Swagger. Pojď. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. Yes, oh. A je to tam. Divoká karta, děkuju Ungi moc, zdravím Ungio. A máme McDonald's zadarmo. A co chceš? Něco dobrýho. Ale víš, že to nebylo specifikovaný, kdy ti to koupím. Dneska. Ti to koupím 23.59. Ne. Ne. Ne, jdeme. Tak jo, vyhrál to. Pravidla jsou pravidla. Dostaneme kač. Tak let's go. Dáme si... Dva cheeseburgery. Dva cheeseburgery? Dva cheeseburgery. Nic víc? Dva cheeseburgery. To je neomezený budget, on si dá dva cheeseburgery, no tak. Jaký máš číslo? 59, škoda, že tam není šestka na to. Tak čau. Ne, ty. Čau. Ty platíš, ne? A už to je zaplacený. A jo, ne, tak točíme spolu, nemůžeš jít takhle. Máš? Jo, mám. Tak let's go, jdeme dál. Jdeme dál, lidi. Let's go. Jsme zpátky, Kif má mekáč, co jsi dal teda? Dvojtej cheeseburger a jeden klasický. Tak, Kif si to teďka sní a já teďka jdu na Instagram dát další anketu o tom, co máme dělat a co jste nám doporučili. Takže pokud mě nesledujete ještě na Instagramu, dole v popisku videa ho máte, máte tam i Kifův Instagram. Tak jo, dali jsme na Instagram, jestli máme někomu koupit růži a darovat ji na ulici a někomu zpříjemnit den. Hlasovali jste, že ano, tady můžete vidět, teď jdeme koupit růži tady do Futura v Brně a dáme to nějaký slečně na zlepšení dne. Nebo každopádně. Kif to někomu dá. Jo. Dobrý den, my vás poprosíme jednu růži do ruky normálně. Ty máš pobarvené vlasy, kde to takhle barví? Tady v Brně, studio 51. Hezký, je? Jo, zajímavé. Děkujem. Jděte se, nasle. Tak. Jsi totální Romeo, ej? Jasný. Takže Kife, co teď? Já to nějaké slečně. Jsi teda tady vevnitř? Jo. Komu? A, to vypadá nepříjemně. No, to je pravbe. A možná jo, proto. Fakt? Jo. Nekam, jo. Tak... Ty
to řekla. Kámo, protože si to rozdávám takhle normálně holkám. A já jsem řekl, že ne, že to rozdávám hezkým holkám jenom. A ona úplně šilová normálně. Ta byla z toho úplně hotová, že? Úplně mega. Takže rozhodovali jste o tom, jestli máme jít za hranice a udělat si nějaký výlet. Hlasovali jste, že ano, takže momentálně teď jedeme směr Rakousko, což je směr Mikulov, mé rodné město. Zdravím. A koukneme se za hranice. Jsme na cestě. Takže teď jsme momentálně v Mikulově a já jsme zastavili na benzínce, protože kifík chcel kák. Potřeboval na záchod. Potřeboval se vysrat. Takže jsme ještě nakoupili los, protože jste losovali, jestli máme koupit los, který si otevřeme. Teď vezmu kifa na moji oblíbenou vyhlídku v Rakousku, takže let's go. Kifa, co děláš? Právě jsem do tohohle losu vyval divokou kartu. Víte, to znamená, že určitě nám padne výhra. Tak kdyby jsme vyhráli 5 milionů, tak co uděláš? Dáme si to na půl, kámo. No a tak co uděláš s půlkou? Koupím si tvoje boty, Air Magy. A dál? Dál? To furt zbyde 2 miliony. No tak s těma dvouma, kámo, zainvestuju. Jo, do čeho? Do značky. Do svý? Mhm. To je král. To je král, přesně tak. Já jsem řekl, že vezmu kifa do zahraničí, tak jsme v Rakousku, fakt úplně kousek v Rakousku za Mikulovem. A tady je takovej fakt krásný kopec, o kterém ví fakt hodně málo lidí. A je tady nádherný výhled na tu celou Pálavu, na Mikulov a tak dále. Takže jsme si udělali výlet, splnili jsme jeden úkol a dokonce je za hranice, což je vlastně druhý úkol. A ještě jsme vzali třetí sebou a to je los. A jelikož kif dělá divokou kartu, modlí se k Bohu, aby to prostě dal, tak kam nám ho vzít, než na tenhle kopec, který je stvořen od Boha. Jo, ale je. Vašega? Tady se dělají ceremoniály. Fakt? Je, yes, uvidíš. No tak tam to otevřem. Jo. Proto musíme, to je osud lidí. To je osud, jak se stát milionářem. Tyvo, to je krásný. To je prostě kára lidi, no. Takový kárek. Jakože říkal jsem si taky, že to vyjedu takhle nahoru, ale nechtěl jsem být hulvát, no. Protože nahoře není parkoviště, to mi se úplně nemělo. Lidi jsou divní lidi. What? Lidi jsou divní lidi. Jsme na místě. Kříž. Výhled na Mikulov. Tak co jdeme na to? Jdeme na to lidi. 21. Tydne. Ty se budeš koukat, jo? Nemáme. Nevadí. 50? 50 taky nemáme vůbec. Ne. 0,9 taky ne. Nemáme, vole. 13? Ne. 14 a 12. 38. Vole, ani jedno. Teď třeba ještě tady máme bonusku. Tak jsem... Když najdeme černou perlu, a? Nic. Ty vole, takový štěstí. Kámo, a víš co? Ani jedno, že? No. Co na to řekneš? No, vytáhl si to ty dneska nemáš štěstí. Kdybych to vytáhl já, kámo, tak to je takový štěstí. Každopádně, co bys řekl glosům? Nechápu lidi, jaký na to můžou být závislí. Že? To tak jenom pro prdel. A mě už je zima, takže jo, jdem zpátky. Jo. Padl tady nápad s kifem. Je to na 24 hodin a říkal, že bychom to mohli udělat zítra, jelikož jsme dneska začali cca okolo druhý, tak říkal, že by to chtělo točit zítra. Já jsem pro další díl, takže pokud chcete další díl rozhodování, kde bychom to vzali trošku víc extrémněji, klidně bych to připravil dopředu a vzal kifa na nějaký extrémnosti, třeba jako skok padákem, Bůh ví. Tak dole dejte 20 000 lajků a Kajo to zařídí. Dobře, budeme pokračovat až zítra. Přeš, jak to vykompenzovat? Tak jo, rozhodnou lidi. Necháme rozhodnout lidi, dám to teda na Instagram. Platí? Platí. Tak let's go. Dám pak kytli, tak mě koupíš nějaký kytlík bombolí. Dobré, pojď. Nic no. No, každopádně jsme v Lidlu, jakož jste fankatě rozhodovali, že máme udělat nějaký dobrý skutek, tak jsme si řekli, že uděláme nákup pro nějakého bezdomovce, takže nakoupíme nějaký pečivo, nějaký šunky, něco prostě na svačinu. Děkujeme moc, že nám dáváte takovýhle úkoly, protože jsem, mám z toho radost, je to super, můžeme takhle někomu pomoct. Pokud ještě nemáš odběr na Hero Hero a zajímá tě bonusový obsah a videa o týden dřív, tak dole máš tlačítko, kup si bonusový obsah, kde je vlastní podcast a probíhají tam různý soutěže o to, jak se zapojit do videa. Takže lidi, nakoupili jsme rohlíky, šunky, šupky, orálky, pití. Ajdám a hlavně že, rošíka. A to všechno jenom, protože lidi hlasovali a dali nám tenhle nápad, takže děkujeme. Takže jdeme to dát nějakému vyvolenému. Yes, let's go. Tak jo, Kif vyfasoval moji mikinu, že mu je zima. Chtěl se zase vysrat. Já nevím, kámo, po mekáči prostě. Co ti je? Jsi nějaký to? Kámo, mám zaspaný prdy. No, každopádně máme tašku a jdeme to teda někomu předat.
My jdeme do podchodu do myší díry a uvidíme, jestli někoho najdeme, no. Je tam, vole. Kámo, ta tam čeká na tebe normálně. Ta si dneska řekla, vole, čekám na kifa. Tam vzadu klečí. Ale to je borec, ne? Já nevím, vole, tohle je ta typka. Ne, to je týpek. Kdo nás poslal do víš co? Tak pošle tebe, když tak. Hezký den. Mějte se. Nice, bro. OK, takže předáno. Co říkala? Jakou miláčku. Fakt? Ty vole, ty jsi zbalil, ne vole? To je druhá holka už. Jo. Holka, já jsem říkal, že to je holka. A víš co? Kámo, jak jsem ti říkal ten příběh, že jsme někomu dali 2 litry a ona šla domů. Jo. To je ona. Ne, kecá. Ne. Ne, já ti nevěřím. Ne, fakt, přísám. Tak proč jsme to dali? Já mu proč jsem neřekl, vole. Třeba už je dávně bez domů. Jako vzala si jídlo, nevzala si peníze. Tak ale tak, vole, ty jsi úplně blbej. Kámo, tak to si udělal taká... Ne, to nebyla ona, vole, si dělám srandu. Ale byla dost podobná, jakože, for real. Tak třeba to bylo ona, ale nevíš. Jako třeba se předělala trošku. Nebo to jsou, víš co, sestry. A nebo je na fetu. Že se změnila, víš co. Já něco s očíčkem. Jako jo, byla taková, no, pošmoulená. Každopádně další úkol za náma. Teď už nás čeká jenom pár věcí, ale udělali jsme dobrý skutek, takže jsem za to mega rád. Tak jo, kife, lidi rozhodli, kam jdeme? Do kina, lidi. Co to máš na sobě? Svoji novou mikinu. Tak já budu nosit často. Jo. Lidi rozhodli, že jdeme do kina, jdeme na Strážci galaxie, takže přepínám na telefon a let's go, jdeme se bavit. Teď se mi stal dobrý fuck up, ne? Platím popcorn a pití. Aha, moje karta mi napsala, že limit používání byl překročen, tak jsem musel vybrat peníze, ty vole. Krapásek a nestíháme kino. Cože? Cože, jo, no, nemáš prachy, vole, a i taky pustí. Díky. Pane, mám to dneska moc slušný. Srát nepotřebuješ? Ne, kámo, dneska už ne. Ne? Možná. Víš, tak tam jsou i záchody. No, je to super, už jsem byl, mega dobrý. Je tam ta songa. Tak to nevím. Jestli pro vás připravilo soutěž s filmem Rychle a zbytečně. A celou věčnost později. Tak jo, Kifa, co říkáš na film? Kámo, mega dobrý. Normálně v nějakých časích jsem chtěla jít brečet, ale... Jsem velký kluk, už nemůžu, že? No, máme půlnoc a budeme končit, chlape. Jak bys hodnotil dnešní den? 10 z 10, kámo. Jo? Tak díky. Tak dár. Tak jo, je půlnoc. Kifa odvezem domů. Jsi zaspalý? Ne, domů. Odvezeme ho domů a já jdu taky spát. Come and get your love. Come and get your love. Tak dík ještě jednou. Čau, chlape. Kec. Uvidíme se. Tobě. Nemáš za co.